Čau lidi, si video, zde zahrajeme proti Králíkovi. Čau! Jdeme na to, jupí. Dělej tě to tam zničí. No to určitě, to chci ještě vidět. On je můj útok. Prosím tě, já tě hezky zničím, jako první. Ale můj zálohu, na moje všechno. A to za tvoje. A tvoje rank. OK, zajímavý útok máš. Ty však si ho ještě ani neviděl. Tady. Palmog. To nějaký trapný. Prosím tě, já tam kamo Saláha. Pomáhá mi na útoku. Prosím tě, ještě uvidíš, jak tě zničím. Ještě uvidíš. OK. Co to? Máš toho travního barkonu. Co mi myslíš? Vlastně budeš zničená. Nevíš, ani to mě tak je tvůj prklavý pás. To je zajímavé. Osmane, to bylo. Tady ho nemáš, toto ty. Prosím tě, ještě to otočím. Říkám, otočím to. Nádherný gol, lepší. Víš, že nemohl si nikdo. Koukám teď. What? Nevíš nic? Jako na tvýho kšavyho nějaký. Palmer. To jsem viděl. Mulligan. Máš nějakou rýži krátnou. Bum. Myslím, že dvou hráči. Dvěma. Rafinha. Najkrásnější si podleží. Musí zaspívat pan jeho poslova. Vykraj. Já jsem si to ani nedopovedal. Pokud by si to chtěla dít. Už skončilo to. První polovina skončila 1-0. Bohužel pro Vimbu. To je trapný. Králík nikoho nezajímá. Oh my god. Mulligan. Ještě to otočím. Když prohraješ troubo. Boom. Tak jdeš oči. Jdeš. Tu tam zbereme každý tam. Tapi kenapa sudah
Dajka GG z obrancem. What? To mogę iść rovnou do útoku. Bro, on jak se zakoupil. Bro, co ty jeden brand? Taki urmiły basket, który myślę. Ja to wyrobię w stanie. To już prohrajesz. Pedry. Perché cosa ti fa importante? Hurricane! Ale nie wiem, co tam działa. Hurricane! Goat, kapitan, kuni. Robię włony w... Ty kamoraci, Oni prostě k němu šli. A pak šli pryč. Prosím tě, bla. Rasem. GG. Elčko si. Elčko. Jestli chcete další video z FC Mobile, tak dejte like a odběr. Za 5 lajků udělám další videjku. Možná i za 5 videjku. Do další videjka, tak čus.